Krásný den vám přeju. Dneska jsem si vyšla na bylinky, protože nejdřív pršelo. Ale teď začalo i sněžit, ale vůbec to něčemu nevadí. Já se jmenuji Linda Mahelová a inspiruju druhé, aby skrze vztah k přírodě objevili vztah k sobě. Když prší, tak je skvělý sbírat kořeny rostlin, protože jdou líp ze země. Ale navíc teďka luna na nebi ubývá, proto ta síla kořenů je ještě aktivnější a ještě silnější. Takže dojděte si taky na kořeny a navíc to ticho teď v té přírodě, ten nádherný vzduch a ten jarní čas vás možná ještě obdaří něčím, co zatím třeba ještě vůbec netušíte, jako obdařil mě. Ty kořeny sbírám teď na jaře pro očistu těla, to už jsem říkala, a kořeny právě na jaře mají skvělou schopnost očistit játra a žlučník, což jsou orgány, které právě nejvíc souvisí s očistou těla na jaře. A když máme tyhle orgány v nepořádku nebo nemáme úplně ideální kondici na jaře a jsme unavený, tak většinou nejenom, že jsme unavený, ale takový bez energie a vlastně možná nás ani nic moc jako nebaví, protože jsme se neprobudili do toho jara. Zároveň třeba můžeme trpět různými potížemi v oblasti trávení, ale i dýchání, a nebo třeba mít nečistou pleť, bolesti hlavy a cítit celkový vyčerpání. Takže ty kořeny působí skvěle na to, aby jsme tohle všechno mohli ošetřit a aby nám bylo dobře. A já ráda sbírám teď moje nejoblíbenější do salátu, třeba jsou právě kořeny pampelišky, ale třeba i kořen lopuchu, na který se ještě tady kousíček chystám. A ten hodně mám ráda v tom salátu, protože tam je takový křehký a sladký a křupavý, takže jestli ho najdete, určitě se ho taky dopřejte. A pozor, jenom si ho nespleťte, já vám tam někde třeba dám fotku, nepleťte si ho ze šťovíkem tu polistým, to se někdy občas stává, že si ho lidi spletou, ten lopuch, ale já myslím, že to z té fotky bude znát, že to je lopuch. Takže lopuch ještě a potom miluju ještě kořeny kopřivy. A o tom vám taky napíšu článek, tak se tam, když tak budete mít možnost podívat. Užívejte si nádherný jarní dny. Užívejte si energii zrození. A i když sněží, tak běžte třeba se projít a nadechejte se čistýho, nádherného vzduchu a mějte se nádherně.